vajíčko. To je nějaké jídlo, jo, aha. Začneme asi těma pagáčema, protože těch se bojím nejvíc. A zase Masterchef Blueberry, hehe, tak čím nás hodláš zítra otrávit? Takže, my začneme pagáčema, ale já ty vole nevím, jak ty pagáče udělat. Já jsem si jako hledala recepty, ale žádný není ten samý, jako měl co to potkat. Jednu věc, nevím, jestli margarín slovenský je to samý jako margarín u nás a můžu koupit, teda můžu použít normálně ramu. Ano, je to to jisté, ok, děkuju. Tak, 250 gramů margarínu, 100 gramů nivy, mouka, prášek do pečiva, prdopeč, vejce a zakysaná smetana. Hera, ne spíš? No právě mě to taky napadlo. Ale mám tohle jenom. Takže, 360 mouky, jo? Prej. Toho je nějak moc. Nemám udělat poloviční recept, pozdě už. Píče, to bude hrozně moc pagáčů. Teď tam je vejce jedno a já si nejsem jistá, jestli to vejce má přijít na potření těch pagáčků anebo dovnitř. Prášek do pečiva taky nevím kolik tam má přijít, tak já dám třeba půlku, jo? Bude to pokus omyl. Jeden celý prášek, ok. Tak je tam, děkuju, co to potká. Ok, vajíčko. Proč jsem udělala tohle, nevím. Ještě z větší výšky příště Karl Smile. Proč jsem to udělala? Takže prdopeč, kysaná smetana, vejce, tam je margarín 250 gramů. To je strašně jo, moc margarínu. Ježišmarja. Krása. Musím zapomínat, že to je pro všechny, takže si umiju tu ruku, kterou jsem si teď oblízla. Tak, nivu, zvládnu to tam rozdrolit, myslíte? Nemusím to strouhat, že ne? Já to nechci strouhat, takže to nemůžu strouhat. Proč se ptám? Zvládneš, ok. To oblíznutí bylo VIP. Počkej, kolik tam přijde? 100 gramů nivy, tohle je 110, takže tam dáme celou. Musíš opatrně, aby si z toho neudělala pomazánku. Maximálně rozmačkat, putni to tam, ok. Ježiš, nemám ráda šahat na jídlo. S takovouhle konzistencí, proč je to mazlavý? To je nějaké jídlo, jo, aha. Ok, teď půjdeme míchat, což je moje nejméně oblíbená aktivita. Nejméně oblíbená aktivita. Ach jo, jak ti to jde, že v tom máš praxi? Jak jsi to poznal? Ok, jdu tam druhou rukou dovnitř, jo? Ne, nejdu. Ne, vzdala jsem to. Je tady ještě někdo, komu tak vadí dělat těsto? A jako konzistence těsta? Ne, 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 ne. Fakt nikdo? Ne, ne. To jsem jako jediná, fakt. Já to mám rád. Zvykneš si, lepší jak minule. Já jsem to měla okořenit ještě. Když dám tam nějakou sůl. Jako to točení s mísou tomu těsto nějak pomáhá. Mně to pomáhá, vole. Okay. Těsto je venku. A few moments later. Prdla mi mouka, ne! No. Vole! Okay. Pořádně. Ještě, viď? Ještě trochu. Mám novou metodu. Nešetři ho. Mě tajní. Jo, myslím si, že už to lepí mý. Hele. Jsem zvědavej, jestli dneska dojde na ameno, když jsme u těchhle songů. Ok. Tohle je dobrá metoda, se mi líbí. Na těsto. Už to bude, myslím. Progres. Co chudák těsto,
Chudák, celá kuchyně blueberry omega. Jen pokračuji, už to těsto vidím na zemi. A tohle je dobrý způsob, se mi páčí. Bo to moc nelepí. A furt se to hněte. Možná. Ok. Troubu si předehřejeme na 180 stupňů. Nyní si vezmeme papír, který utrhneme. Přeložíme. Znovu přeložíme. Znovu přeložíme. Dále si vezmeme nůžky. Nůžky tady nemám, jejda, tak si vezmeme druhé nůžky. Nůžkama si odměříme poloměr daného plechu, který je kulatý. Ustřihneme. Papír vyhodíme. Nůžky schováme. A jdeme pokládat. Já nevím. Ok, zkusím, jo? Může to být bagáč, tohle? Ne. Dáme 20 minut, uvidíme. Jenom videu a nepřišel v tom potřít vejcem do p***a. Mám něco na potření? Mám něco na potření. To se dá dělat i v mikrovlnce, nemá to být... Já mám mikrovlnnou troubu s funkcí horkovzdušné trouby. Tak, Ježíš, prosím, ať se povedu. Hehe, když vidím tu kuchyni, tak máš štěstí, že už se nevejdeš do babyboxu. Náhodou teďka je vždycky rád, když vařím, teda když z toho něco má. Vajíčko se udělá, jo? Podrbej ho trochu. Podrbej. Ok. Já jsem posolila možná víc, než jsem chtěla. To se ještě nebude. Tak ještě na 3 minuty, 2, tam dám. Schválně, kde mi to spadne. Jsou takový jakože měkký hrozně. Co si pamatuju, tak byly takový přehčí, jakože když je potka přinesla na ten fres. Jsou takový, nevím, no. Už je vyndám pak asi. Jsou takový velký, no. Co si budem. Tak já nahážu sem. Au. Dobrý. Pak to tu uklidím a uděláme asi ty párečky. One eternity later. Já myslím, že good. Je to prostě na zobnutí. Je. Yeah. Jo. To jsem. Too much power. Myslím si, že... Pohodička. Co? I can walk.